zimnou výbavu. Sníh a i reťázky. Okej, chceš jenom jednu větu? Dobrý. Ta čepka, dobrý. Díky moc, fakt díky. Dojde, ne? Co? Gumáky. Čiž mi vyjebá. Ale nemám udělat ostru, že bych tam nabíjel jako před váma ještě a ho, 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 ho! To dělá Santa Claus, jako, ale jestli chceš, nabílej ze sebe čuráka. Mohl jste mi srat? Kámo. Já bych to udělal hroznou story, jo. Včera 400 gramový hovězí steak. Žuji si nebude jaderná střela přímo, jakože... Není si rozpo monda jam. Hejdo! Tady nikdo není nervózní, nikdy nebyl. Já přijdu za ty gramofonu, já ptám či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 č
Dělám, co cítím. Pojďme se bavit do hudby. Baby barakura, vare se patří mě. Vypni ten autotune, sundej ty úzké jeans. Červené laces na Nike, zvracím hip-hop, kde má být. Ostrava, chudoba, mladá, špinavá. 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 Produkce by Vinik. To jsem já, more. Mocný kukavery. Tady jsou bez zemika? Ne. Nebude si tady zemika. Ale máme tady všechno, takže jestli tady někdo vejde, tak mě prdeli pěkně, víš. Těsně před koncertem vám chci ukázat, jak je pastor nervózní. Podívejte se na něj. Si připravuje show a v hlavě to má srovnaný. Na to, jaké to je, když parta pacientů vyrazí na výlet. Jedeme z Opavy až do Olomouce na koncert a tam se ukáže, jací jsme doopravdy. Ale hlavně jsme s vámi. Jeď, more!